44. rally Český Krumlov úspěšně dospěla do svého závěru. Jak už je tradicí, počasí opět úřadovalo. Honzo, gratuluju k vítězství. Vypadá to jednoduše od startu do cíle, vedení. Bylo to tak jednoduché, jak to vypadá? Jednoduchý to není, ten Krumlov je vždycky složitý, akorát relativně jednoduchý byl v roce 2012, jsme tady startovali s 2 litrem a bylo krásně celý víkend. Ale od té doby vždycky tady prší, nebo jsou bouřky, a letos ta bouřka byla opravdu jakože hodně velká. Ale jsme pro ní, auto fungovalo skvěle, patří velký dík týmu i Pavlovi a všem lidem, co zatím tím projektem stojí, a doufám, že takhle budeme pokračovat. A jak hodnotíš výkon svého týmového kolegy? Tak velice slušně si myslím, protože tady jel poprvé, tak jede dobře, navíc je to chytrý kluk, který se učí od těch nejrychlejších. A to si myslím, že je správná cesta, jak se dokonalovat. Mirku, celou soutěž jste sváděli krásný souboj o 3. místo. Jaký byl z tvého pohledu rally Český Krumlov? Určitě pěkná rally. Já si myslím, že my jsme spokojeni s výsledkem i s dosaženými časy. A Krumlov jako každý rok, no, počasí hrálo svoje do karet a nakonec jsme rádi, že jsme tady, všechno fungovalo, auto fungovalo bez problémů, takže pro nás pěkný závod. Co pro vás bylo klíčový v tom souboji s Honzou Dohnalem? Tak klíčové, my jsme nakonec zvolnili na poslední řadě, protože Honza tankoval mimo zónu, což nám řekl technik, že mám zvolnit, že možná přijde penalizace, takže my jsme tu poslední řetu projeli vlastně a uvidíme, jak to bude. Každopádně i kdyby jsme tlačili, tak na Honzu včas bychom neměli, takže ať to dopadne, jak to dopadne, nás by porazil. Romane, vypadá to nakonec, že z toho bude 4. místo na Rally Český Krumlov. Je to ten výsledek, pro který jste si přijeli? Asi jo, jako ta konkurence byla velká, továrnu nepočítám, protože ti jsou opravdu úplně někde jinde, ale těšilo mě, že jsme závodili s ostatníma klukama, překvapil mě strašně Vensapech včera, to jako jsem nečekal, že pojede takhle na mokru. A co se týká nás, jako my, kdyby jsme neměli včera ten obrovský problém s volantem, tak si myslím, že jsme mohli být ještě o kousíček vepředu, ale a chybělo trošku štěstí dneska, protože celý den jsme vlastně jeli kola spíš na mokro a ten déšť přišel až na konci, takže to už bylo pozdě. Můžeme se k tomu problému vrátit? Co se stalo? No, uvolnili se šroubky na volantu, takže 12 km jsem jel s volantem, který se hýbal doprava doleva, kola se točily sami, takže to jsme měli snad jednu velkou krizi za celý závod a nechtěl bych to zažít znovu.